teďka se soupeří o minuty a vteřiny. Máme za sebou rekord, který byl stanoven 50 minut a 25 sekund Ošarem Ondřejem, který dnes nedorazil. Tím pádem tento rekord bude pokořen minimálně v příštím roce, ale teďka zůstává velkým otazníkem, jaký první závodník. Buď to bude Petr Cmund z 99%. Uvidíme, jaký bude mít čas. Jestli pokoří Brusavěné Mahaliéra z loňského roku, nebo jestli bude horší jak on. Číslem 30 na výběr běžecké části Arnold Mansfeld. Tak Arnošte. Všechny fanoušky bych poprosil do cílového koridoru pak. Za pár okamžiků budeme očekávat prvního závodníka. Z 99% to bude Petr Cmund. A zároveň první štafetu. Uvidíme, kdo to bude. A Petr Cmund si uhájil pár sekundový náskok nad první štafetou a Petr Cmund s časem 53 minut vyhrál 15. ročník mimoňského triatlonu, ale není vše. Máme tady první štafetu. Můžu poprosit číslo štafety? Číslo štafety 115. Laura Matulová se doběhla pro vítězství. S obsazením týmu s Viktorií Novákovou a Matouškem Janem. Takže známe vítěze a to je Petr Cmund. Petr Cmund je vítězem 15. ročníku mimoňského triatlonu. Pokořil loňský čas, mu zbývá jenom 3 minuty a 50 vteřin, aby pokořil stanovený rekord. Takže Petře, příští rok pokoříš to? Jo, tak uvidíme. Nevím, jestli jste někdo z vás viděl, ale já jsem ještě neviděl Vaška Panovického, anebo Tomáše Slavatu. To je pořádný fandění. Číslo 38. Jan Skladan. A další závodnice se nám hrnou do běžecké části. Pořád očekáváme Vaška Konopického a Tomáše Slavatu, který si tento závod také chtěli zkusit už po několikáté. A Daniela Vetešníková. A máme tady Marka Kejzlíka, druhý závodník celkově. Rok 2011 to tady celý vyhrál a prejže v něm žádná výkonnost nezůstala, ale zůstala. Je to druhý celkový muž v 15. ročníku mimoňského triatlonu. A štafeta s číslem 112, za kterou běží vítěz dětského triatlonu mladších žácích 2012-2013. A Tomáš Slavata!
Tomáš Slavatý. A Danuše Vetešníková. Tahle svatý kočárky. Ukážu si výběry vaší účastnice jednotlivého závodu. A zároveň si koukám správně, tak nám za chvilku po červenou bránu přijede Ondřej Trešič. Respektive Jiménez, váš výrok do vyšetské části. Ředitel závodu Rudenasko. A máme tady druhou štafetu. Trikou Česká Lípa s Brucem Venérem Halierem, který si dokážu říct, že ten svůj běh zavěl vynikajícně. Tempo nasadil velmi solidní. A máme tady dalšího závodníka s číslem 25. Berka Jan, třetí muž celkově. A Ondřej Trešič, ředitel závodu Tour de Rasko. Ředitel závodu Hornetlon, triatlon a kvadriatlon, který se většinou konal v Račnech na letišti a dnes zkusil už po druhé triatlon mimo ní. Doprava. Ondřej Trešič si taky zaslouží obrovský potlesk. Čekáváme pouze Vaška Korabického z toho organizačního týmu. Aby někde Broně Helierová. Prutu máme aktuálně v depu, která nám se vydává na běžeckou část. Vašek Korabický! Čeká 4 km běhu a potom cílová rovinka. S číslem 13. Možná Tomáš. Čtvrtý celkově. Další a další borci a borkyně, který vybíhají do běžecké části nebo přibíhají do cíle. Tak bych si zasloužil velký aplaus. Přece nám se kousli až do dnešního závodu, který nebyl úplně nejlehčí. Řekněme si to na rovinu. Půl kilometru plavání, 16 kilometrů na kole, krásným počasí, ale v nehezkém terénu a potom 4 kilometry během. Není to úplně nejlehčí, ale s číslem 24 přibíhá do cíle Kočí Martin. Martin Kočí byl 5. muž celkově, který nám tady to odplaval a odjel. A máme tady dalšího z Heaven týmu číslem 1 Budy Vojta, 6. muž celkově a přibíhají další a další do cíle, tak ty si zaslouží aplaus. Jo. Prosím bych všechny, který někde pobíháte, abyste přišli do cíle a zafandili svým kamarádům, rodině. Máme tady dalšího závodníka, který nám dobíhá do cíle na cílové rovince číslo 64. Pavel Šťovíček, celkově 7. muž, že si umím počítat, který se loni umístil na 5. místě. Podívám se ještě. Ano, Pavel Šťovíček, časem 1 hodina 3 sekundy se loni umístil na 5. místě. Dnes si typoval, že mu to trvalo tak 59 minut. Uvidíme časomíra. Marek Senohrádek s číslem 110 nám vybíhá do další štafety. Štafety, které do SA na Veny pod Ranskem.
další z týmu Rozhozec. Roučková Olíje. Další žena, která je na běžecké části. Určitě prosím uvolněte cílovou rovinku. Poprosil bych bílé auto, Škodovka. A další závodníci se nám vrhnou do běžecké části. Určitě musíme všichni čekovat. Na prezentaci máme občerstvení pro závodníky. Co koukám, tak tam jsou banány, melouny, sušenky, pití. Tak určitě pro rychlé občerstvení a Niky číslem 54 nám běží do běžecké části. Čekají 4 kilometry běhu, to znamená 2x2 okruhy kolem zámeckého rybníka. Určitě nezapomeňte čekovat i za plotem, jestli vám tam někdo neběží. Děkujeme samozřejmě organizaci Sportu Mimoň pod vedením Václava Konopického. Ve spolupráci s Tomášem Slavatou, naši partneři jsou Město Moň, Adient, Apachy, Kokola, Sport Mimoň Rozkorán, který se bude konat 21.9. Zde na koupališti, tak nezapomeňte dorazit. Enervik, Baunergy, Liberecký kraj a Česká triatlonová asociace, která podpořila další štafetu s číslem 114 obsazení Pavle Bílé, Ružička Luděk a Kmilian a s číslem 72 nabíhá do cíle Sofin Luděk a s číslem 63 Kučera Vladislav. Staněk Marek nám dotek do cíle číslem 33. Křižan Karel, který mě nenechá ani chvilku odechnout. Danuše Veteštíková nám tamhle běží do druhého okruhu, stejně taky Víťa, který vyhrál svoji kategorii. Číslem 51 nám do cíle dobíhá Suchý Pavel. Číslem 23 nám také dobíhá do cíle Filip Schneider. Číslem 40 Hadrava Jiří. A s číslem 29 Jan Walter. Tu Mimoní sídlí přibližně 6400 obyvatel. A 120 z nich se jich rozhodlo absolvovat mimoňský triatlon. A informace
Podívat se Oralsku nedalekem kopci, tady si řekneme za minutku. Protože tady souboj s číslem 42-55. Tak kdo vyhraje? Jaroslav Jíra. nám zabíhá do cíle. Kejma líbí. Dravsko, měří 698 metrů nad mořem. A s číslem 118. Krásným výhledem. Nedávsko. Česká Lípa. Tomáš Diar Tomáš. Diartová Ivana. To je obsazení téhle štafety. Číslem 44 a 49. 44 Michal Matěj a 49 Bohmund Jaroslav. Dravsko je bývalý vojenský prostor, kterým naši závodníci právě projížděli. A měli právě nám tady do cíle, do běžecké části nám na krásném kole jede Nelly. Nelly, osvěží se, běhu, pojď. Volám se všem, který nás musí poslouchat z paneláku, tak pojďte dolů, pojďte sem do zázemí a pojďte si mě poslouchat blíž, protože tohle je 15. ročník německého triatlonu. A další závodníkem v cíli je s číslem 30 a s číslem 32 Manfred Ernoš. Poprosil bych, abyste všichni dávali čísla do tomboly, aspoň ten, kdo tady zůstane na vyhlášení. A máme tady první ženu, jestli se nemýlím, s číslem 31. Číslem 31. Gabriela Pítíková dostala informaci. Gabriela nám doběhla do cíle. Šubnali, pojď běžecká část. 4 kilometry. Gabriela, bych tě poprosila rozhovor. První žena celkově, jaký to bylo? Jde vidět, že hodně plácá. To pro vás bylo nejhorší. Běh, kolopání. No jo. Užila jste si krásný výhled a krásnou počasí. Nebylo vám teplo, zima. Nebylo. To jsou slova naší první ženy cíly. Gabriela Pítíkový zaslouží si obrovský aplaus. Páč, ta už má druhý střík, to už je po druhý. První. Je po druhý za sebou. Oni, myslím, že to dala v čase 1 hodina a 5 minut. Letos to trošku protáhla na 1 hodinu a 10 minut, ale to nevadí. Tak na příští rok si určitě zapíšu kandidáte na vítězství. A to bude Petr Cmund. A s číslem 7 nám doběhá do cíle Uher Jiří. Jestli se nemýlím, tak Petr Cmund se tady objevil poprvé. Je to tak, Petře? Jsi tady poprvé.
nabíhají do cíle. Číslem 26. Nedvěd Martin. Dneska zastupuju Marka Bobra, nebo Davida Cihláře. David Cihlář, ten se někde válí v moře. S číslem 35, pardon, s číslem 35. Křižán Andrej. A pozor, Daniela Vetešníková, druhá žena v celkovém pořadí. Dává souboj. Daniela Vetešníková, druhá žena v cíli. Jediná žena do 15 let ve své kategorii jednotlivcích. Číslem 38 nám do cíle dobíhá Skladan Jan a s číslem 20 Neumann Ondřej a s číslem 41 Němečková Eliška, jestli se nemýlím, třetí žena v cíli, čtvrtá. Další a další závodníci v cíli. Mám tady Tomáše Slavatu v cíli. Tak Tome, jaký jsou ty pocity? Bylo to krásný. Krásný. Co bylo pro tebe nejhorší? Vlastně nic. Počasí přálo. Čistě je krásný. Všechno je krásný, viď? Číslem 110 FK Noviny Podravském nám štafetu doběh Marek Senohrábek a mám tady Zuzku, třetí ženu v cíli. Jaký to bylo? Krásný a bolavý. Co bylo pro vás nejhorší? Plavání. Nakačeno. Jde vás Vetešníková, co na to říkáte, její výkon? Je skvělá, jste mě dala. To je skvělá. Děkujem. Tak Dano, gratuluju. Druhá žena v cíli, jaký to bylo? Děti, 11. To je 11 a dala výborný běžkyně, plavkyně, bajkerky, jaký to je? Super, ale to běží. Co bylo pro tebe nejhorší? Věřím, mě zablácená, byla tam hodně mána. Co přejezdy, nějaké auto, vytloubilo tě. Tak to je krásný, tohle byly slova druhé ženy. A jestli chcete ale pozor, kdo mě Helierová měla soubojí s Tomášem Císařem. A poprosil bych všechny závodníky a závodnice, aby své číslo vložili do krabičky, do kontory, která se nachází pod červeným stanem na prezentacích. Určitě většina z vás vyhraje krásné ceny, tak nezapomeňte to tam vložit. Číslem 113 další štafeta nabíhá do druhého běžeckého okruhu
67 měl číslo Danko Tomáš. Číslo 16 zavadil Radek. A mám tady další číslo, který nám vyjádal cíla, to je číslo 60, kde mu patří jméno Jan Bernardin. Mezi Hrachem Zdeňkem za chvilku očekávat koncerty trošiček cíly pořadatele cyklistického závodu Tour de Rasko. Určitě se nezabavíte občerstvit u červeného stanu. Máme tam banány, melouny, vodu, tatranky. A potom nezapomeňte vložit své startovní číslo do tomboly. Bude losována. Právě jsme zhruba v půlce druhé poloviny závodu. Ale pozor! Velký aplaus si zaslouží Vašek Koropinský, který aktuálně dokončuje svůj vlastní závod. Ředitel závodu Teplon Mimoň je aktuálně v cíli. Velký aplaus pro Zlato Borce. Nejen, že se postaral celou organizaci závodu, ale závodce závodil. A Ondřej Litrešek, ředitel závodu Tour de Rasko. Skvělý rodič, táta, kamarád, trenér, ředitel, organizátor. Je teďka aktuálně v cíli. Do druhého okruhu běžeckého a doprovází Sofie Studená. Členka štafety, která vyhrála druhé místo. Všichni z paneláku pojďte sem a zafandit. Další závodník naběží do cíle číslo 66. Tomáš Prokop. Horáková Alžběta. Také její první triatlon. A Michale, utíkej! Určitě nezapomeňte hodit své startovní číslo do tomboly pod červeným stanem. A můžete si vyzvednout své bajky, zdepa, věci, ale dejte nám prosím cílovou rovinku volnou.
další závodnice cíli číslem 58 Olí Roučková. Krásná oslava na cíli. Ale my dalšího závodníka v cíli, nevidím číslo 69. Kaluha Štěpán. Dámy a pánové, většina z vás už má svůj triatlon za sebou. Tak bych byl rád, kdybyste za chvíli přišli podpořit naše první triatlonisty, který absolvují vůbec svůj první triatlon v životě. Potom přišli k nám cílový rovice, tak pěkně to vzbuzdili. Ač ty si to zasloužej. A máme ztráta nálety plavecké brejle. Tady brejle nabíjí z Decathlonu. Opakují plavecké brejle nabíjí z Decathlonu. Ukazuju, kdyby někdo hledal číslem 18 tam bíhá do cílové rovinky Ivana Gavdíšová. A s číslem 54 Kostelníková Nikola. Brejle budu mít u sebe, tak kdybyste někdo hledal brejle, tak to dejte mně. A já vám ty hledané brejle předám. Tak brejle byly odevzdány. A další závodník se nám blíží do cíle. Cílová rovinka číslem 20 Neumann Ondřej a s číslem 22 zličku správně číslem 22 Walker Johnny. Můžeme vyhlížet další závodníky, kteří si zaslouží obrovský aplaus, že v tomhle orku dokážou takovej čas vydržet na trati. A informace pro všechny závodníky za prezentací. Každý z vás dostal lísteček, poukázku na jídlo, guláš nebo těstoviny, tak se nezapomeňte stavit.
Číslem 113 nám běží další štafeta. Číslem 113 Kristýna Sodomka Jakub. V tomhle složení dobíhají do cíle. A Monika Laváčová, další skvělá závodnice, která nám míří do cílové rovinky a v cílové rovince. Taky Maria, první triatlon. A teďka se nám do cíle zítí číslem 2 Jiřina Kapková. Ta si zaslouží velký aplaus. A poprosil bych udělat velký koridor u cíle, protože tady máme závodnici, která absolvuje svůj první triatlon v životě. Nelly, pojď! Vilímková Nelly. Obrovský aplaus si zaslouží páči. Dokončila svůj první triatlon v životě. A závodnice s číslem 47. Borisová Petra. Za chvilku budeme očekávat i Marianu Sámovou, tak určitě první triatlon v životě také. Tak jelikož jste měli aplausy, tak si zaslouží aplausy ona. Tak jim poprosil všechny, až poběží, aby udělali, aby se postavila u toho koridoru cílový rovince a aby dělala obrovský aplaus. A vy taky víte, jaký to bylo, když se absolvovali první triatlon v životě. Tak bych chtěl poprosit, abyste jí dali obrovský aplaus. Páče na trase 1,5 hodiny. Mariana je tady na chodníku, na asfaltce a za chvilku bude přibíhat do cílové rovinky. Takže si myslím, že by se mohl udělat ten koridor. Pojďte ho všichni udělat. Pojďte jich všichni pozbuzit. Její první triatlon zvládla nádherně. Číslem 48. Slámová Marina. Obrovský aplaus. Je to burkyně. Dobrá informace, páč, není poslední. Za ní jsou další a další závodníci. Třeba Michal. Michale, seš to ty? Je to Michal.
další závodníky číslem 116. To je další štafeta. Pan Válek, Verpan a Harry Pepan. A máme tady Ucemílim poslední závodníci, která nás bíhá do druhého běžeckého okruhu s číslem 43. To je Horáková Alžběta. Čekají poslední 2 kilometry běhu dnešního závoda. Dáme červený štát a tam se máme napsáno.
Všechny bych vás chtěl srdečně pozvat na Ralskoran, který se koná 21.9. tady na koupališti. V roce 2010, rok před prvním ročníkem, město zasáhlo povodeň kvůli nepříznivému počasí, ale to naše Gorabická nezastavila, aby mohl pořádat tento skvělý závod. Zámecký park vznikl vzájemně s zámkem v polovině 17. století, ve kterém jste dnes probíhali 4 kilometry nádhernou krajinou. Zámek ten byl bohužel zbouraný a počas tam stojí billboard s obrázkama. Ralsko je oblast s bohatou historií vojenského využití a vede se zachovanou přírodou, včetně krásných stezek. Oblast láká jeho uvaře a milovní turistiky. Proto se dnes Václav Konopnický tam tudy rozhodl vést trasu německého triatlonu na bajku a Ondřej Krejšík, ředitel závodu Tour de Ralsko, tam se rozhodl spojit 50 km. A musím říct, že Tour de Ralsko, kapacita 500 závodníků, 6hvězdičkový servis, 5 hvězdiček, musím jenom doporučit. Přibíhá nám další závodnice, obrovský aplaus. Pan vydržel neskutečnou dobu na trati, číslem 43. Číslem 43, Horáková Alžběta je v cíli. Samozřejmě bych chtěl poděkovat partnerům, kteří podpořili triatlon Mimoní.